Dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem nedávno vystupoval pro ty, co dělají to na stojáka, a oni mě odevzdali cenu. Ta cena byla už v pořadí asi čtvrtá a já jsem na to konto napsal do té svojí nové knížky. Já vím, že dokonce si myslím, že by se nemělo na jevišti číst nic, že by se mělo hrát, ale já jsem to napsal jako reakci na to, jak dostávám ty ceny. Tak si přečtěte, já vám to přečtu. Jmenuje se ta kapitola, ta kniha se jmenuje Holé a trapné dýchání. Jo? Ta cena, respektive ta cena nakonec se to jmenuje, ta kapitola se jmenuje, a teď vám ji teda přečtu a pak ještě něco. No. Už se blíží konec, teď nemyslím můj konec, i když ten už se blíží taky. Nedávno jsem totiž obdržel cenu a ty vždycky dostávali jen ti hodně staří nebo nemocní, nejlépe, když byli po nějaké operaci. Já ji dostal po operaci kýly. Když jsem byl mladší, žádné ceny jsem nedostával, i když jsem byl nemocný často. Nejvíc mě pronásledovala nemoc, při které mě bolel krk a nohy. To bylo z toho, že jsem se neustále otáčel a běhal za hezkýma holkama. Z téhle nemoci mě vyléčila až manželka. Podle toho, jaké měla o těch ženských mínění, jsem nejspíš trpěl nemocí šílených krav. A teď, když se ke mně nějaká taková šílená kráva přiblíží, tak jí manželka odežene. No a teď budu dostávat ty ceny. Po rentgenu kyčle mi řekli, že za nějakou dobu asi budu muset na operaci. To by byla druhá cena. Mám ještě žaludeční neurózu, ale za to prý žádné ceny se nedostávají. To má kde kdo. Neuróza souvisí s CNN, což je centrální nervová soustava, což je mozek. Ten operovat sice můžou, ale pak by se mohlo stát, že až by mi tu cenu dávali, tak bych nic nevnímal, což by nemělo žádnou cenu. Rád bych nějaké ty ceny ještě dostal, jenže zatím mě bolí lecos, jenom ne taky čel. Přitom mám nemocí hodně a trpím. Nejraději bych ale, než bude úplný konec, ještě jednou dostal nemoc šílených krav. Nesměla by o tom ale vědět moje manželka. Když jsme s divadelní fakultou byli na zájezdě ve Francii, v Nancy, a to bylo ještě za komunismu, jsme byli v Nancy a v té Nancy se stalo, já jsem se tehdy učil trochu francouzsky, ale stalo se mi tam taková věc, a já jsem si splet dvě slova, které zvukově spolu vůbec nesouvisejí. Jo? Já jsem si splet dvě slova, bylo to tak, že prostě já jsem v té Francii spal na manželský posteli s mým kamarádem, který z divadelní fakulty, který potom později se stal šéfem činohry divadla v Plzni s Pavlem Pavlovským, a on najednou dostal z ničeho nic černý neštovice. A já jsem se strašně lék, abych je nedostal taky, tak jsem jako kvůli těm černým neštovicím jsem si řekl, že požádám majitele nebo šéfa toho penzionu, aby mě vyměnil ručníky. Jo? Ale splet jsem si slovo ručník se slovem strop.
Nevím proč, ty slova spolu zvukově vůbec nesouvisej. A povídám. Přišel jsem k němu a říkal, monsieur, s'il vous plaît, je vais échanger le plafond dans ma chambre. Což znamená, pane, já bych chtěl vyměnit strop ve svém pokoji. A on mi na to povídá, et pourquoi, monsieur? Proč, pane? Já mám parce mon camarade est malade, protože můj kamarád je nemocen. A on povídá, a proto vy chcete vyměnit strop ve svém pokoji? Já mám se sá, to je samozřejmé. Tak pojď, kde máte pokoj? Tak jsme šli na ten pokoj se podívat. Jsem otevřel dveře toho pokoje a on čumí na strop. Já si říkám, co tam čumí? Proč nevymění ručníky? Ne, on čuměl na strop. A ještě povídá, ce n'est pas possible, monsieur. To není možné, pane. A já už jsem se naštval, protože jsem si říkal, no tak, že jsem z východu, tak se mnou takhle jednaj. Tak já povím, monsieur, chez nous, u nás to možné je. A on povídá, a kde to je u vás? Já vám dan na Čekoslovakii. On povídá, no jestli u vás to možné je, u nás to možné není. Já mám ty hajzle, co si to myslíš o sobě? Že mě budeš takhle tady to... Ne, ne. A on odcházel po té chodbě, že u nich to možné není. Odcházel a já jsem na něj zařval. Mon camarade malade, můj kamarád je nemocen. On se otočil a ne váš kamarád, vy jste nemocen.